u božského papánička. Teď předávám slovo mojí kamarádce. Čauky lidičky, tohle je Wendy, tohle je Natka a já jsem Sinča, neboli Vejasina. Předám slovo kamarádce. Takže čaute lidi, v prvním díle budeme jíst extra ostrou pizzu. Jak Fakt, že ostrou jsme minule zkoušeli, ale jsme umřeli, ty vole. No tak, pusťme se do toho. No tak co, tak až řeknu 3, tak to... Ale kdybyste se divili, já mám menší kousek, akorát, že tady je více čili, takže to mám horší. Vypadá to nějak takhle asi. Podobně. Tady máme pití, vidíte? Mám hodně čili. Tady máme pití, pro jistotu. Jo. Dobrá voda, hruška. Coca-Cola. A můžeme začít, takže až řeknu 3, tak si kousneme. 3, 2, 1, teď. A osníme to celé. Je to hrozně hnusný. Ale musíme to sníst celé. Až to dojíme, tak se můžeme napít. Už jsem ten největší kus. Já mám více čili. Oh. Já už mám to asi nedám. tak tolik. Já tolik. Já to asi nedám. Holky, víte, co já vám poradím. Dívejte se na to a jeste u toho. Co bylo nohou? Hele. A stroj. Mám to. Já dojedla. Já taky. Příštím papáničku bude Sladká paprika. bleda. Tak ahoj. Já jsem ještě nedojedla. Tak, ještě počkáme, až to dojí. To ještě víc pálí. Tak, ahoj.